Ahoj a vítejte u dalšího videa a v dnešním videu si budeme povídat o GTA 6, ale ne v takovém smyslu, jak vy asi chcete. Za poslední dobu se vyrojilo opravdu spoustu videí o GTA 6 a já bych chtěl dát některé věci na pravou míru. Já to chápu, že se těšíte na GTA 6, já opravdu taky, ale bohužel nemůžete brát každý leak, že to je pravda, protože většinou je ten zdroj prostě jenom trustný bro. Takže tady mám pár věcí, které bych chtěl dát na pravou míru a je to video od Vajdyho. Nebojte, Vajdy o tom ví, psal jsem mu to, že o něm budu pravděpodobně točit video ohledně těch jeho faktů. A první fakt, který tu mám, je mapa. On tam v tom videu ukázal na jednu sekundu mapu, že takhle bude vypadat. Nevím, jakou přesně mapu tam dal, ale já jsem našel tuhle a s klidným srdcem vám můžu říct, že takhle mapa rozhodně vypadat nebude. Ano, uniklo 90 videí GTA 6, ale to je pořád málo. Aby se dala takhle vytvořit detailní mapa, takhle vypadala mapa GTA 5 od fanoušků pár týdnů před vydáním. Protože vyšlo spoustu screenshotů, spoustu videí a díky tomu se jim to podařilo pospojovat. Ale bohužel u GTA 6 to zatím nejde udělat, protože se ty klipy nacházely na random místě. Tohle je další concept art mapa pro GTA 6 a jak můžete vidět, jsou tam vyznačené jenom věci, které pouze známe, protože jsme je viděli v těch lících. A je velmi pravděpodobné, že ten layout taky vůbec nemusí sedět. Je prostě ještě příliš brzy na to, aby se dala vytvořit celá mapa GTA 6. Jako další věc tam máme, že Jason bude mít Dead Eye. Prošel jsem všech 90 videí a v ani jednom se neviděl, že by Jason používal Dead Eye. Jedinou speciální abilitu, kterou jsem viděl, že Jason používal Eagle Eye, a to, že viděl drahý předměty, které by se daly potenciálně ukrást. Dále tady máme zavíračky. Bohužel znovu z líku nejde vůbec vidět, jestli obchody budou mít nějakou zavíračku. Ano, pokud rozstaři chtějí, aby GTA 6 byla více realistická, tak by se dalo spekulovat, že obchody budou mít opravdu nějakou zavíračku. Ale bohužel zatím to nemůžeme brát, že to je fakt. Dále tu pak máme vykrádání obchodů. Ano, v lících jsme viděli, jak Jason a Lucia vykrádají nějakou restauraci, ale pak tam Vajdy říkal, že ta prodavačka hodí tu tašku na zem a vy pak musíte nějakým tlačítkem sebrat. Tak v lících šlo vidět, jak ta prodavačka dává peníze hned vedle sebe, skládá je tam na sebe a vy je pak seberte nějakým tlačítkem. Takže po vás nehodí žádnou tašku, jak je to například v GTA 5. Ale toto interní video se rozstaři natočili v roce 2021, takže je možné, že to je úplně jinak teďka. U obchodu taky zůstaneme, jak jsem říkal, znovu jsem proběhl všechny videa a bohužel ani jednom se neviděl, že by nějaká postava vykrádala safe. Dále to pak máme sezení v pick-upu. Ano, v jednom líku jde opravdu vidět, jak Lucia sedí v pick-upu, vzadu na ty korbě nebo jak se to jmenuje, ale šlo vidět, že to je během mise a ještě před ní byly nějaký krabice, takže u tohle bych byl trošku skeptický. Dále to pak máme, že bude více hejstů. Zase oficiálně nevíme žádný počet hejstů ani počet misí a ani v líknutých videích nejde nic poznat. Ano, GTA 5 byla hodně zaměřená na hejsty, ale může se třeba například stát, že GTA 6 bude úplně o něčem jiným, že příběhově ty hejsty tam nebudou dávat vůbec žádný smysl. A to se prostě může stát, takže bohužel nemůžeme říct, že tam prostě bude více hejstů. Pak je to, že pokud budeme častěji bourat, tak se rychle zničí motor, nebo i ve větší rychlosti. Jako zase, z líku to vůbec nejde vidět, ale znovu pokud chtějí udělat Rockstaři GTA 6 více realistickou, tak ano, může se to stát, že vaše auto se zničí rychleji než GTA 5. A znovu není to žádný fakt, ale pouhá spekulace. A pak tu ještě je upadávání kol. Ano, v GTA 5, pokud hrajete příběh, tak se vám může stát, že vám upadne kolo, ale bohužel v lících nic takového vidět nejde. Ale pokud už je to v GTA 5, tak to klidně může být i v GTA 6. Pak jsou tu tropické deště a hurikány. Ano, GTA 6 se bude jakoby odehrávat na Floridě a je prostě známo, že ty hurikány tam prostě jsou, ale ty hurikány tam nejsou každý den, jsou tam prostě jenom v nějakém období a my ani nevíme, v jakém období se ta GTA 6 bude odehrávat. Tak je to, že GTA 6 bude mít 6 letišť. Bohužel neznáme mapu, tak nemůžeme tvrdit, že GTA 6 bude mít 6 letišť. Pak tu mám, že z interiéry v autě můžeme hýbat. Ano, v líku šlo vidět, jak se tam dá nastavit volant a sedačka například. A mám pocit, že tato featurka nebude dostupná pro hráče a že ji mají pouze vývojáři. A pak také, že to bude na random v autě. Že poznáme rozdíl, že za volantem byla žena anebo muž. Že každý si tu sedačku a volant nastaví jinak. Ale ano, v líku to šlo vidět. Ale nevíme, jestli to bude i pro hráče dostupný. A poslední věc, tady mám klobouk Artura Morgana. Nemyslím si, že to je nějaký easter egg od Rockstarů, ale mám pocit, že to je pouze placeholder. A ve finální hře ho vůbec neuvidíme. Ale ano, v líku šel vidět. Ale podle mě se nedostane do finální hry. Jak už jsem říkal na začátku videa, toto není žádný hate na Vajdyho, chtěl jsem jenom trošku snížit vaši nahypovanost a dát věci na pravou míru. Ano, hodně faktů je pravda, protože jsme je viděli v těch lících, ale nesmíme zapomenout, že hry se vyvíjí, věci se odstraňují, věci se přidávají, takže rozhodně teď ta GTA 6 vypadá úplně jinak, než jsme je viděli v těch lících. Takže nestrácejte svůj čas sledováním GTA 6 videí, protože na 90% to bude video úplně o ničem. První oficiální informace se vždy dozvíte přímo od Rockstaru, a to přímo na jejich stránkách Rockstar Newswire, anebo na jejich sociálních sítích, jako je například Instagram nebo Twitter.
Ale to je pro dnešní video vše. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Byli byste za like, odběr, komentář a nějaký to sdílení. A pokud mě chcete podpořit, tak se můžete stát členem, jako je Bigomi Aleš, a pak dále Cookies, Pegasus, August, Holubkáš, Jonáš Landa, Margitka Margit a CZ Robot. Díky vám, mějte se a ahoj.